Jo, tak si dáme tady aspoň full screen, jo. A vítám vás u dnešního videa. Máme tu RP Dalovice. Toto je můj superbík, se kterým dneska budu mít lítku. Jenom pro info, já jsem letěl do první policie, že jo. Já si myslím, že už tady se nebudou ukecávat a začneme rpit. Uvidíme, kolik dneska zažijem trvých stopů. Dobrý den. Dobrý den, panové. Zduch, co chceš? Dar, co potřebuješ? My si tykáme. No, my si tykáme. Zdar, chábr. Pane, musím se nás slyšet, ano, mluvíte. Ale my pospícháme, kdybyste se nevěděl, z toho svým okrem nedochází. Ne, ne, policik, to ne. Cože, počkej. Neřvěte tady. Já ti chci něco říct. No, ty vole. Tak, pane, proč jsi směru, hele, kdyby se snažím. Já jdu přeparkovat. My to přeparkujeme, ne? Takže za náma jaká dlouho Hitler, no pardon. Ale ty má fotku. Ne, tak já budu řídit, Jura, vystup ty uchyle. Tak no, ty jsi to jako pane, za mnou. Sedněte se zpátky, sedněte se tam zpátky. Teď sedím, ne, ty uchyle. Pane, mluvte se mnou slušně, nebo použiju donocovací prostředky, se vám to nedochází, mluvíte s přední osobou. Z jakého důvodu? Osobu, pane. Jo. A jakým způsobem? Dle jakého paragrafu? Já vás tady nebudu zeptat. To je, o toho je soud. Já tady vám... Ne, moje o to jste vy, abyste nám ty paragrafy sdělili. Tady sdělit paragraf. Ano, Jeva, to je to vaše povinnost. Kdo to udělal? Já co nevím. Znamená? Mám to nahraný, já se nic nevím. Mám to nahraný, jo, takže to uvidíte. Takže se pak pošlu majiteli. Jo? Já jsem se snažil dát zpátky značku. Takže... Já mám taky nahraný, jak jsi neprofesionálně se choval. Jo, a víš, že tady úplně... Hej, Juraj! Vy řeknete zduš, hábra, tak... Drž huku, děcko, děti, neplakej, papa! A mám to nahraný. Mám to nahraný. Takže to pak pošlu. Tak si dáme celou státní pátrání.
Jurčo. Lení si nás dělej. Lení si nás dělej. Lení. Lení si nás dělej. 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 Tak seš úchyl, ty retardovaná opice! Běžte ode mě! Nic nic neudělám! Chápu, že ty je tady jeden na výjezd! Jo, ty je jeden na výjezd! Co se myslím, co se mě? Na nebo kleso! Já se tě nepadl, kdo na mantli! Takže... Kámo, chap to, co jsem měla? Kámo, mám klik, takže dej za, dej k majitelovi za bezdůvodný zabití, jo? Protože vole, no, vole nevím, za co mě zatýkáš, já mi tady jeden na výjezd. Až to uvidí vole Majta, tak asi to pochopí, jo? Majta, to je právě. Kámo, mi tady reálně jedem na výjezd. To mě nezajímá. Přijme a půjde. Já tady mám takový chlápe, že v realitě. A co uděláš? V realitě bys jen tak nezatýval, že při výjezdu. A co se stalo? Chceš něco ukázat? No, a to bude to stejný. A když to vytáhlo z prdele FRPčko do píči. Jo. FRPčko. Jo, FRPčko. A jenom pro info je po vás celostátní pátrání, jo? Je to na popruhu. Je celostátní, jo? Mám to všechno na hraní. Každou na poty. Až to počo majitel, ty vás vyhodí, vole. Neplakej, no, neplakej. No, ty jsi až tady brutální retardy. Já jsem hodem to, vole, tak. Hněk jdu nebo, maska dolů. Záchranářský batoh, maska si dala. No, no, no. Hej, slyšíš to sirénu? Hej, Jure, slyšíš tu sirénu? Jo, to je opravdu. Vypni to, vole, vypni to. Tam mě zatýkaj, vole, dá se říct, že... Hej, mám klip, Jurej, vole, takže my se obhájíme. Jo, vy se obhájíte, tak ale že jste zabili policistu novou zbraní a vůbec tady za RPG vytahujete a tak. FRPčko, brutální. Jedna. Já to mám nahraný, jo. Přeskočí celý auto. Já to mám nahraný, jo, celou tu situaci. Je. A komu to ukážeš, mamince? Na no, druhou noc? Já mám rád pohádky, víš? Mě strašně pohádky. A tak si bych spustit krtečka, jo. Debile. A jedna mě třeba jít a tvoje. Tak si bych spustit krtečka, Emmetále. Kámo, reálně bylo, nemůžeš. Hej, nebo už to chceš nějakým pátrání. Ne, ticho. Ty nebo těž večerníčka, prosím tě. A drž hubu už ty. Co ty? Co já? Kámo, nemůžeš zatknout hasiče při zásahu. Můžu. My jediní to tady, kámo, se snažíme elpit. Ty tady, kámo, no tak to je dobrý. Lení si nás dělej, lení si nás dělej. Lení. No tak, kámo. Kámo, nemůžeš zatknout hasiče při zásahu. Lení si nás dělej. Lení si nás dělej, vole. A bude to. No, dobrý, no. Co jsem udělal zase? Ty jsi nic udělal, já jsem dal J.O., protože tyhle dva jsou plný mentál. Ty pičo, ty neumíš erpit, ty jsi úplný dementální kido, co to děláš, vole? Jo, já jsem kido, jo? Kid, hej, Edo, sorry, ale jo, když tady, kámo, je tady Edo, není tady Edo. Kámo, Negole, nemůžeš zatknout, a teď tě při zásahu, co na tom nechápeš? Kámo, a Negole, proč jsi chtěl zatknout? Důvod. No, řekni mi důvod. Řekni mi jeden skurvený důvod. Lení, pánové, já jsem... Počkej, já jsem mluvit. Mě reálně přijdu za to ručí, jde na hned na mě tahají zbraní. Když ty mě reálně přijdu, ty jsi kámo dobrej, ty vole taky. Já tě prostě nechápu reálně. Lení, počkej, řekněte mi, co se stalo, já to bojím. Samo ne, vole, ty mě si budu chtěla, to je mezi, vole, šestí očima. Nenech na... Je mu cena! Tak... Není, dělej! Kamu, ty... Dobrý mám klip, vole! Já mám taky, vole, já jsem tě nebyl zjímal jménem zákona, ty idioté! Dobrý zneužití práv! Ty jsi mě nepo... Jo! Dobrý zneužití práv, policie! A já mám klip, jak jsem napsal mu cena, ty jsi mě postřelil!
tohle ti přijde jako normálně RP, dáš dát nás do jailu, když při zásahu, vole. A mou byla mocená, ty jsi ho postřelil, kámo, tak jsi penta. Běžte ode mě dál. No dobrý, kámo, je mocená, ty vole, tady jsi taky dobrý mentál. Asi nejvíce mocená, co? Chlape, ty jsi zdal si dneska toho dost, viď? Do, a ty vole, že jsi se rozvrtil paráleň, vole. More, co to tady lepíš na dvou? Stav tým, More, vole, no, tebe, dlouho ty nebudeš. Stalo? Dlouho nebudeš, stav tým. Hej, Juraj, si jen říct, co se stalo. Hej, Juraj. Hej, já to všechno viděl. Slouchej, kámo. Chápe, že my jedeme na výjezd. Lení. A chápe, Juraj vystoup. Proč dáváš godu do kokote? Kámo, dobrý, kámo, minutujem si ho, vole, dračí, jo. Já si kámo, já se tě ještě zastávám a ty děláš tohle. Já si ho říct. Ano, píči. No tak, mluv, no, no. Hele, stalo se to, že Cápek přijel na, my jsme jeli na výjezd, Juraj vystoupil, zajeli jsme schladit do protisměru statu a zastavili u baráku, protože tady hlášená bomba. A Cápci na nás nabízí zbraň. Protože si chtěl stačit pan. A začnul nás tady poutat, vole. Celkem úlet, že nás Péčerka tady začnul zatýkat a ještě mě tady někdo zabije. Mně přijde největší úlet. Mně přijde největší úlet to, že jakoby zatýkají SDHčko, no. No, protože já oni nemůžou zatknout SDHčko, kam při zásahu. Že to je dips, ty tu zbraň slož, nebo ti major je removnou, vole. Jo, removneš, zneužití práv. Okej. Okay. Jo, jsem v jailu, GG, GG. Mám to celý nahraný, no, ale ty seš Já se poseru. Ale Eda, ona tebe mluví, ale Eda. Ať jde voice, kámo, ne, tam mu to všechno vysvětlím, ale ona. Hej, chlapi, kdo jako, kdo si neumíš chlapi, tak pojďte na pravou stranu a kdo po nás není, tak a jde na levou. Mám to celý nahraný to mám. Úplně celou tu situaci od začátku. A koho zajímám, že to máš na hraní do píči. Já mám i video, jakoby. Hej, kuci, ne, počkej. Kámo, taky zneužíváš pravomocu policie, no. Protože jste chtěl se mi pátrání, vy jste půjde komentální, který, kámo, ty nic neděláš, ty vole. Nevím, kámo, kdybyste chtěl se celostátní pátrání, vole, víte jenom, vole, co je, vole, nějaký zásah, vole. Ale více po policii úplnou píšu. Jo, ale vyřešení paragraf 145, mluv, ne, to by měl policista vědět. Policista je povinen sdělit paragraf, jaký ne, se říká. Ne, není povinen, do píči. Jak jsi říkal, že to musí sdělovat pouze soudce, to jsem taky umíral smíchy. Policista je povinen sdělit, když se zeptá občan. Policista je počkej, kam teď nejde mluvit a ty buď ticho, majore, nebo ti teď napleskám a je mi jedno, protože mám se říkat. Jo, chápe, že je moc cena, vole. Oca, ty tady táháš jíce věci, dobře mixuješ. Mixy? Nemixuji to tady na porušení ceny. Kdyby to bylo místo HP, on neřekl, že je napsaný, vole. Ale není to jako tady oficiálně vyhlášený jako moc cena momentálně. Vždyť Edu má nad sebou nick, vole. No, vole, ale vole, tak jak to vyhlásit, to vole RP, místo RP. A něco ti řeknu. Kámo, policista je, když se občan zeptá, jakým paragrafem se řídí, policista je povinen to sdělit, když to nezdělí. Tak se dopustil protiprávního jednání a zneužil svoji pravomoc. Můžete si uklidit líky z toho jste. Takže proti. Jakým paragrafem se teď řídíš? Můžete si vyklízet líky, hoši. Cože? Kámo, cože? Jenom si říct, prosím tě, Cápku, vole, nevím, majorce, jenom prosím tě, nevybučuj od toho, jo? Tím se úplně nezachráníš. A nevím, odkud je tady ta... To pravomoci. A jako to je sice o sice věc, ale bude to prostě. Co? To je paragraf 237 sbírky 2008. To bys měl vědět. No vole, jako píš na Google seš, vole. No, už to googlíš. Tak píš si dobré, kámo. No vole, ty by to... Hej, už to googlíš. Už to googlíš, majore.
Držhubu, podívej se na večerníčka, podbyspěka. Jo, jo, vestíčka hůzná, SF-kova, a staré kámo několikrát zneužil svůj pravomoce, ale dobře. Chceš, že se udělal, co jsi nám dělal ty? Kámo, za to v Irole by si už měl vyjazov, nezabíjej ho. Ne, neměl. Nezabíjej ho, nebo já tě zabiju na teplicích. Vy tady vole pičujete, že jsem vás vole zatknul při zásahu vole, ale když jste v celostátním pátru... A nemůžeš, ale kámo, nemůžeš na to. Máš to v pravomoci, počkej, Juhaj, teďka budu zase mluvit já. V pravomoci máš pouze zatýkat občany, který jsou jakkoliv nejsou zaměstnaný u integrované záchranné jednotky, která teďka... Protože teďka, když jste nás tady začali poutat, tak by tu bombu nikdo nezajistil a mohlo by to tady celý vybouknout, tak by zajistil místní. Já si ptáte, že zneužití pravomoce, no, ale dobře. Se porpilo, vole, že to jenom zajistil místní, jo? Jenom chci říct, že policista může zatknout i za to člena jenom po zásahu. Ne, to není pravda. To může pouze generální inspekce bezpečnostních sborů, anebo OVK. No pokud má, pokud ten daný policista má povolení od GIPS, jakoby generální... Oh, ale i GIPS a OVK často zatýkají i přímo oni. No to taky no, ale jsou pokud prostě ty... Ty jako nemáš povolení od GIPSu. A nevím, co dopravka dělá na tady těch výjezdech, hory. Mám na to právo, ale se budu... Jestli budeš víc trošku brečet, bys tam brečet mamince, jo? Nebo k tatínko. Peťánku, já koukám, že ty teď tady celou situaci posloucháš, sleduješ. Tak mi prosím tě jenom řekni. Já, ty jsi byl u všeho, ne? Odepisu mi prosím tě do DMs, jo? Jako... Ale já koukal, že ty jsi byl u celé situace, jo? Bylo by nejlépe, kdyby jsi mluvil už konečně. Potřebuju prostě s tebou teď mluvit, ne? Já jsem zkušenější než oni, vole, reálně. A oni dělají by inženýra, vole. Mám to úplně jednoduše celé nahraný, takže v pohodě. Jo, ale řekni mi, že Pečerko má právo zatknout IZS-ko, když je třeba i v celostátním pátrání. To je pravda, že? A že já měl plný nárok na to, je zastřelit, jo? Když oni zastřelili pak mě a vytahovali na mě zbraň a já jsem jménem zákona vyzval a oni mě ani tak neposlechli. Měl jsem už právo je střelit. To můžeš taky potvrdit. Protože ty jsi taková moje pravá ruka. Ano, ale Peťo, to vše, co jsem udělal, prostě jednoduše můžeš potvrdit, že já měl na to právo. Já jsem na to právo, že? To ty jako administrátor můžeš potvrdit. To vše, co se stalo, měl jsem právo je zastřelit. Ne, že oni, já, když byl v celostátním pátrání, že jo, tak... jenom oce, to bude hezký kontakt na YouTube, no, až to zveřejním. Já jsem udělal z toho klidný videjko. No to jedno, prostě... Ale ne, oni byli jak s ostatním pátrání, tak už když tam byli na zásahu, že jo, tak já jsem hnedka po nich vystartoval, jakože ať to
ať se lehnu na zem. A oni teďka úplně tam řvali do toho, já tak mě. Já myslím, že bych si pro uši, jo. Ale jakože na to nemám právo. A teď můžeš potvrdit, že na to právo mám. Když bude v celostátním pátrání. Já jsem na to plné právo. A že oni pak mě ještě několikrát zastřelili, neerpili, že vytahuje dlouhou zbraň, to je, myslím, porušení pravidla, ty piče, teď nevím, já už musím jebuty, nějaké buty pravidla, ale to je, myslím, porušení RP pravidel. Já ti pak jenom to video pošlu, Peť, jo, aby si viděl celou situaci, jo, jenom jestli, abys to, a ještě, když jsem je nějak zatýkal, tak oni nás dali do jailu. Ne, počkej, Peťo, už nechoď. Potřebuji, abys to se mnou probral. A když jsem je chtěl zatnovovat, tak všechny dal do jailu. Ten kundomrat. Jo. A vole, a dal mi pryč všech, celý inventář, jo. A na to právo nemá, ale fakt, že nemá. Můžu to přestat? Majora? Majora? Kdo to je? Ale za to, co se stalo, na to zapomeň. Já na to nezapomenu, vole, nasrali jste mě. Pojď, nekoukej se pod svý nohy. No, to je mi jedno, že nezapomeneš tvůj názor, hala. Já to mám celý ale nahraný jaka... a pošlu to, vole. No, klidně se ti nahrát. A takže kdo nejí, co se ale to mě nezajímá. A můžeš dělat nábory do policie, abych rád zastal celý ten. Já můžu maximálně do dopravky. Můžu maximálně do dopravky. Můžu tě tam nabrat. Takže máme... Ježiši, no tak to... Ne, já se budu mi utnout. A pojď, vole. Ježiši, pozor se. To je satan. Co je, že Majora? Majora, ty si říkal, že jsi satan? Hej, Majore, pojď do... Vysílačky SDH a vy tam nikdo nebude. Drž píču. Nejdu. Oši, už to dohřešu. Majora? Haló. Co je? Jako, můžeš mluvit, já vím, že tam seš, vole. No jsem tady, však já mluvím. Aha, tak já jsem tě asi neslyšel, sorry. No, tak ještě jedno. No. Povídej. Co? Povídej, co jsi potřeboval. Že oni mi tu říkají něco, co ti nebudu říkat, prostě tu jo, nějak hejtujou a že prostě... Říkají ti úplný opak, jenomže já to mám celý... Ne, vyslech jsem si je a teď si vyslechnu i tebe. Já, hele, takže, já nemůžu, co se tu popravdě stalo? Ne, já to nebudu říkat, já to mám celý nahraný, já ti pak pošlu video a uvidíš to sám, já ti to nechci vysvětlovat. Tak mi to pošli. Já ještě nahrávám, já to chci zveřejnit na YouTube, no vole. Protože jsem chtěl dělat video právě na YouTube, že jo, s RPčka. Víš, že to nemůžeš zveřejnit na YouTube bez jejich schválení, protože by to mohli brát jako krádež, jako nevím prostě co. Kdyby tam byla jako jejich krádež. E-mailová adresa nebo tak nějak, vole, neřeknu, ale to se prostě může, vole. Tak jako tak něco, co potom něco zjistí. Dobře. To můžu, na to právo mám, ale kdybych, ale nemůžu tam sdělit jejich pravé dobře, ale počkej, jejich pravý, ale jak jejich osobní údaje, ne, to nemůžu. Počkej, já ti teď chci vyslechnout slovně, takže co se tu stalo, popiš mi situaci. Nebudu ti to říkat, já ti pak prostě pošlu video. Tak mi to pošli teď. Já nehraju na to, že pak potom za pět minut, já hraju na to, že teď. A co seš, tady gipsák nejseš? Nevím, ale dobře. Nejsem gipsák.
Já jsem se jenom zeptal pana Edukoslava, jestli to můžu zkusit vyřešit. Tak, povolen mi to, tak to řeším. Tak já se aspoň... Já se tady bohužel rozloučím, no. Ale což je tak jako... Jak se rozloučíš? Já tady mám co řešit, už bohužel, poděkujte tady tím dementům. A tady chábrovi Michalovi, který mě vyrušil. Teda co? No. A vole, já tady mám co řešit, takže se mějte, serus.